Ahoj všichni, vítejte u dnešního Let's Play tady na tuhle hru. Dneska jsem tady s mým kámošem, to je Freddy, který zrovna dělá fejky. No jo. Co mu to jde, jako? Je to dobrý tapek? No jo. Jako dává si to, viď? Teď ještě, tak já dám tady 108 bar, nebo taky ne, 108 bar, tak pojď, no jo vole, bar ještě zpátky, co to bylo za hovno, tady ten tak mě nejíc baví, telvip prostě, tam celý telvip, ale nepovedl se, nevadí. Teď tady je 3-6 VIP přes pyro. Nebo taky ne. Yummy. Ty? No jo. Tak se mi to líbí. Tady to bylo hodně smutný. Shit, kámo, teď to muselo bolet jak silně.